Tak, dobrý večer, dámy a pánové, na mém kanále zde vidíte váženého hosta, si myslím, mého známého. Potkáváme se tady v okolí pana magistra Lubomíra Volného. Luboši, já tě zdravím, dobrý večer, povídej, jak se ti daří a něco k sobě. Slyšíme se? Také zdravím diváky kanálu Petra Bílého i diváky všech ostatních internetových kanálů, na které to posléze budeme všechno přeposílat a restreamovat. A o sobě tak vyučený tělocvikář a učitel tělesné výchovy s lehkou praxí ve středně vysokých patrech politiky České republiky. Člověk, který se snaží být alespoň dobrým tatínkem a alespoň dobrým občanem, neovčanem. Tak, já ti Ale děkuju. musím tě upozornit, Ano. Petře, že mi to teďka začalo hlásit z nějakého důvodu, že mám nestabilní připojení, přestože mám To je normální, plný Luboši, signál, to že je normální, Luboši, mně se to děje běžně, že mi to připojení spadne, nespadne, ale my s tím máme vždycky problémy. Samozřejmě, proč jsem Luboše tady pozval? Měl jsem tady před 2 dny paní Katie Koch a ptal jsem se jí na otázky v rámci rozdělené společnosti, protože naše společnost je teď dynamická, pulzující a je tady spoustu, spoustu problémů, spoustu otázek. A vzal jsem teda oponenta paní Koch, která jakoby, jak to říct, představuje ten protipol, jo, nebo toho oponenta. A Luboš je z té naší strany jakoby příznivec tady toho vlastenectví a všeho možného. Takže rád se zeptám na úplně ty totožné otázky, tak jak na paní Koch, tak se zeptám právě Luboše, aby nám odpověděl, jak on by dokázal na to nejlíp odpovědět. Tak co, Luboši, jsi připravený? tak pojďme na to. Pojďme na to. První otázka. Téma rozdělená společnost. Myslíš si, že žijeme v rozdělené společnosti a společnost už neumí spolu komunikovat? Co si myslíš? Tak, Luboši, no. No, já bych na úvod řekl, že žít ve společnosti, která není úplně jednolitá. Halo, slyšíme se? Já tě slyším. Já tě slyším úplně bez Teď jsi problému. mi úplně zasekl, takže já budu mluvit, budu předpokládat, že všechno funguje. Takže já necítím potřebu žít ve společnosti, která je úplně jednolitá, která je úplně prostě stvořená z jednoho kusu křemene, prostě, která se vždycky na všem zhodne a ve které neexistují různé názorové proudy. S tím já vůbec nemám problém. Já nemám problém s tím, že existují přirozené spory mezi muži a ženami, že existují přirozené generační spory, které prostě provází lidskou historii po staletí, prostě možná po tisíciletí, bych řekl, nebo prostě od existence člověka jako takového. Takže já nemám problém s tím, že ta společnost není jednolitá. Naopak bych nechtěl, aby ta společnost byla jednolitá, protože to je přesně ta společnost, ke které směřujeme a jednolitosti lze dosáhnout pouze násilím páchaným na té společnosti, kdy lidé, kteří nemají ten správný názor, tak jsou doslova a do písmene likvidováni. Lidé jsou potlačováni tak, aby ten názor prostě nešířili a když ho šíří, tak jsou likvidováni. Takhle vznikly jakoby všechny velké církve, nebudu říkat náboženství, ale všechny velké církve, ať už to bylo třeba tyranie křesťanství, řekněme si, na našem území, nebo současná tyranie islámu v muslimských zemích, takhle vznikly totalitní režimy, ať už fašistický, nacistický nebo komunistický. Co je problém ve společnosti je, když někdo ty rozdíly úmyslně přiostřuje, přilévá olej, přímo benzín do ohně. K tomu bych se, Luboši, potom vrátil. Spíš mě zajímá, myslíš si, že neumí spolu už společnost komunikovat? Jo? Společnost je vedena k tomu systematicky, aby spolu nekomunikovala. Společnost je vedena k tomu systematicky těmi, kteří nad námi mají největší moc dneska, a to je ta moc mediální,
a řekněme komerční, politická, ekonomická, tak ta společnost je vedená k tomu, aby nekomunikovala, aby jenom nenáviděla, aby odmítala diskuzi, aby odmítala komunikaci. Takže ano, my už se dostáváme a v mnoha případech už jsme se dostali do fáze, kdy my spolu komunikovat nesmíme, protože kdyby někdo chtěl na úrovni objektivně komunikovat se mnou, tak by ho to ohrozilo v jeho zaměstnání, protože kdybychom měli komunikovat na úrovni a prostě jenom skutečně probírat reálná existující fakta, tak mnozí i z mých oponentů by se mnou museli souhlasit, a kdyby ta diskuze měla proběhnout, a to by je ohrozilo. Ohrozilo by je to v zaměstnání, ohrozilo by to jejich postavení ve společenském žebříčku a tak dále, protože přece se nebudou bavit s někým, kdo zastává podobné názory. Takže ta ochota po tom dialogu začíná být prakticky ze strany těch, kteří to dneska řídí, nulová. Jo? Já Oni to, už se já to, prostě já to, Luboši, přirovnám, já to přirovnám, přesně tohle, to, co teď povídáš, se stalo s paní Kok. Ona tady vyjadřovala svoje názory a co se stalo tady v těch komentářích, no tak to bylo prostě neskutečné. Co jsem si vůbec já dovolil paní Kok dát prostor k tomu, aby se vyjadřila a řekla svůj Mohl názor? bys mi, prosím tě, paní Koch, popsat, kdo to je, protože já opravdu nevím, kdo to je. Paní Koch je opoziční, nebo opoziční jakoby názorově, pomáhá hodně na Ukrajině, je samozřejmě podle mých názorů hodně proti Ruska, jo. Takže je to taková současná mainstreamová populistka. Ne, ne, říkám taková ta, populistka. dezolátka, Ne, ne, ne. provaxerka, proukrajinská dezolátka. No, přesně opak nás, když to vezmu takhle. Jo, no, ale tak úplně já nevím, opak. Proč se na tebe lidi zlobí, protože pokud je ta paní Koch jako proukrajinská dezolátka, tak je naopak super, že jsi pozval do toho pořadu. A mě třeba mrzí, že tady nejsme všichni tři, protože lidé, kteří to myslí upřímně, by to měli ocenit, že ty si pozveš někoho, kdo se ztrapní ve tvém vysílání tím, že opakuje naučené fráze a ukazuje sám na sobě, jak je hloupý pro ukrajinský, pro vaxerský dezolát nebo dezolátka. To Já zase, takové to střepy zase, to veřejné... zase pozor, to zase pozor, ne, ani nekřivdíme. Ona odpovídala čistě na ty otázky, které se mi položil. Jo, my jsme neřešili ten problém, jaký je všeobecný teďkom. Ale čistě jenom její pohled na tu věc. Jo, podle těch otázek. A tak jo, na to takže... má právo, já doufám, že opravdu nikdo z lidí, kteří sympatizuje s krajskými referendy, který sympatizuje s tebou osobně, nebo který sympatizuje třeba i se mnou, takže se doopravdy nezlobí, jenom protože si pozval do svého média zastánce opozičního názorového proudu, protože to je špatně, my prostě nechceme být jako oni. Já jsem viděl teďka a restreamoval jsem některé díly série I růže mají trny, které byly o tom, jak probíhaly ty události roku 2013-2014 na Ukrajině. A tam bylo krásně vidět ten rozdíl, to dekorum ve své podstatě, které zachovali ti proruští takzvaní separatisté, když obsazovali ty vládní budovy. A do cesty se jim postavil na odpor někdo, kdo byl jako proukrajinsko-fašisticko-nacisticky orientovaný. A ten dav ho chtěl lynčovat. Tak vždycky ti, kteří ten dav vedli, ve skutečnosti zabránili tomu, aby ten dav, který byl spravedlivě rozhořčený, tak aby zlinčoval a zabil třeba šéfa policie, který byl zodpovědný za smrt demonstrantů předtím. Takže já to beru tak, že my nechceme být jako oni, opravdu. Jo? My prostě nechceme být jako oni. Já jsem tu dal ten příklad, že jsem byl vesměs dehonestovaný, že jsem ji pozval do studia. A nebyly to nějaké anonymní účty, nějací provokatéři? Ne, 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 byli to i jedni z vrchních vlastenců, jo, kteří se teda, jo, dávaj. Ale to je jedno, to nebudeme tady do toho zatahovat. No není to jedno, rozhovor. Protože my nemůžeme vyzývat k dialogu a potom ten dialog umlčovat a ušlapávat úplně stejně, jak nás ušlapává ta protistrana. Potom jsme úplně stejní, nejsme o nic lepší. Přesně tak, přesně tak. Já jsem tohle toto vysvětloval, že my žádáme nějaký kanál třeba v České televizi a sami nejsme ochotní tu opoziční názor na svém kanále pustit. Jo? Což jako si ti lidi musí uvědomit. Ale pojďme zpátky teda k tématu rozdělená společnost. Mám tady další otázku.
Jaký máš pohled na média označování skupiny občanů s jiným názorem za takzvané proruské šváby a dezinformátory? Co si myslíš tady k tomuto, jak nás média označují? Tak to je příprava společnosti na válku a zastrašování společnosti tak, aby té válce nebránila. Ať už to bude válka, kterou povedeme jakoby v zastoupení, tak jak ji vedeme teďka, to znamená, že proto, abychom mohli suplovat nacistický a fašistický kyjevský režim zbraněmi a kdo ví čím vším, tak okrademe prostě skoro 3 miliony vlastních seniorů. Teď se mi brutálně sekl, takže Teď se sekáš, ale nevím, zvuk jede, zvuk jestli jede. mě slyšíš, ale budu pokračovat jakože jo. Zvuk jede. Zvuk jede. Takže prostě je to psychologická masáž většinového středového občana, který jde ráno do práce, cestou do práce a zpátky stráví 10-12 hodin podle toho, jak daleko to má do práce, kolik hodin pracuje. Potom přijde domů, věnuje se rodině nebo nějakým jiným činnostem. Každý má spoustu svých problémů, musíme řešit zdravotní, ekonomické a jiné problémy. A večer si chce odpočinout, nechce řešit nějaké zásadní otázky, proto taky ta politika vypadá, tak vypadá. A když si otevře ty hlavní média, ať už to je tištěné věci, ať už to jsou weby, ať už to je komerční nebo veřejnoprávní televize, tak tam na něho všude útočí, že kdo se jakýmkoliv způsobem zastává těch lidí, kteří nechtějí žít pod tím neonacistickým a fašistickým režimem, takže je rusofob. Kdo si nenechá, rusofil teda, kdo si nenechá píchnout injekci, tak je dezolát a tak dále. A ti lidi už jsou prostě unavení, tak s tím začnou většinově souhlasit, podle toho dopadly i ty volby a potom se nebudou bránit, až nebudou bránit ani svoje rodiče, ani svoje prarodiče, až jim je okradou stovky miliard korun, až je okradou, až jejich děti okradou, až zadluží jejich linie, až po pra, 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 vnuky a tak dále a ve finále, až je budou vybírat na frontu, protože prostě s tím souhlasili, takže potom, až už je budou sbírat na těch ulicích, tak nebudou protestovat. Je to obrovská mediální manipulace a má to jasný cíl A připravit společnost na to, aby si... teď bych hluboši pokračoval právě na další otázku. Myslíš si, že média rozdělují společnost více než je zdravo a přilévají benzín do ohně? Tak média to, mainstreamová média, média hlavního proudu to dělají zcela vědomě a úmyslně a je to jejich cíl, za který jsou placeni a za který budou placeni ještě víc, prostě až si vláda schválí svůj antidezinformační zákon. Podívej se, já to mám ve svém nejbližším okolí, mám člověka, kterého mám rád, prostě protože to je člen rodiny, nicméně píše právě pro noviny, které jsou, řekněme, prostě prorežimní, doslova do písmene. A jemu nepřijde divné, že jeho výplatu platí Fond pro rozvoj nezávislé žurnalistiky, kterému přispívá George Soros. Takže ho platí Soros prostě. Není mu divné, že on může mít reklamy na svém webu, já nesmím mít reklamy na svém webu. On je novinář a já jsem dezolát. A ta jeho redakce stoprocentně dostane státní příspěvky z těch, to budou miliardy ve finále. Teďka to budou stovky milionů a pak to budou miliardy, které oni budou cpát těm doslova do písmene prestitutům, kteří budou úmyslně a vědomě pokračovat v tom, co dělají teďka, že úmyslně a vědomě rozdělují společnost, ale oni se ji snaží stmelit. Oni se ji snaží stmelit pro tu protiruskou válku. Takže oni se ji snaží stmelit a snaží se přesvědčit co největší část obyvatelstva, aby nebránili vůbec ničemu, co půjde směrem na východ proti Rusku, ani penězům, ani zbraním a ani lidským zdrojům, až se tam začnou posílat, jestli se v Moskvě a ve Washingtonu a v Tel Avivu a v Londýně prostě nedohodnou jinak a ta válka nebude zakončena předtím, než nás bude stát jenom stovky miliard korun a nebude nás stát zbytečně zmařené životy, stejně jako umírali naši vojáci, úplně zbytečně prostě po celém světě. Dobře, děkuji ti. Mám tady další otázku. Společnost určuje, kterým směrem se náš národ bude ubírat. Jak by podle tebe měla vypadat česká společnost v dnešní době, teď, aktuálně? Jak si ty No tak představuješ, jak by to mělo vypadat? Jakoby, neříkám utopii vysloveně, ale jak by no si ty byl spokojený?
No, na jednu stranu lidi nepotěším, na druhou stranu je možná potěším, hlavně nesouhlasím, promiň, s tou první částí otázky, protože to není společnost. Dneska už společnost neurčuje, jak má společnost vypadat. Dneska to, jak vypadá naše společnost, doslova a do písmene, určují zahraniční entity, které pomocí finančních prostředků totálně ovládly, zmanipulovaly politické i mediální prostředí v České republice. A lidé, kteří si se považují za ty lepší a kteří chodí k volbám a myslí si, že volí člověka, kterého si sami vybrali, tak žijou v neuvěřitelném bludu, protože člověka, kterého si skutečně sami vybrali, v této republice volí 5-10% aktivních voličů. Zbytek nevoličů nechodí k volbám, protože je média a ti lidé, kteří to celé určují, zmanipulovali natolik, aby věřili k tomu, že volbám nemají chodit. To je prostě výsledek toho, že k volbám nemají chodit, je výsledek toho, nebo ten jejich pocit, že oni si myslí, že to je jejich rozhodnutí, je výsledkem propracované psychologické manipulace, kdy byli vmanipulovaní do pozice nevoličů, nivoličů. No a ti, kteří chodí volit a myslí si, že volí člověka, kterého chcou oni volit, tak z 90% volí někoho, koho jim vybrali právě různé finanční kruhy, politické a zájmové skupiny globálně po celém světě a vnutila jim to média. Tak, Takže jak Luboši, bych si přál já, aby vypadala ať se společnost, vrátíme k otázce, to je, můžu? myslím, to provází celou mou veřejnou činnost. Ať se vrátíme k otázce. Jasně. Jak by měla podle tebe vypadat dnešní Ale jestli mi Evropa? vypneš mikrofon, jo, tak Nevypnu. vlastně ty mě nemáš od čeho odtáhnout. No jo, nemám, no. Jak by právě ta společnost měla vypadat? To mě zajímá. No, jak já bych si přál, aby ta společnost vypadala, tak já bych si přál, aby ta společnost, myslím si, že to právě provází celý ten můj, tu mou činnost té veřejné funkci třeba nebo veřejných funkcích. Já bych si přál, aby tady platilo to, že demokracie je diskuze a přál bych si, aby ta média neměla, buď to neměla takovou moc nad lidma, což se mi nepovede, a nebo aby tady minimálně prostě vznikla nějaká média, která budou alespoň třeba na úrovni Fox News ze Spojených států nebo jiných velkých nezávislých kanálů, schopný konkurovat tomu, co se tady jako mediálně děje. A společnost jako taková, přál bych si, aby se od základní školy dětem, když už se tam má probírat nějaká filozofie a politika, tak aby se jim od základní školy vysvětlovala jedna jediná věc. Nesouhlasím s vámi, ale budu do konce svého života bojovat za vaše právo obhajovat svůj názor. No, to je neúplně přesně řečený citát, kterým já dělím lidi na svobodomyslné demokraty a na fašisty, nacisty, komunisty, marxisty, neomarxisty a tak dále. Protože člověk, který není ochoten nejen toto říct, ale i realizovat ve svém životě, to znamená, já s váma nesouhlasím, paní Koch, ale budu do konce svého života bránit vaše právo ten svůj názor mít a veřejně obhajovat. A to též očekávám od vás. A když mi paní Koch řekne, že moje právo prezentovat svoje názory objevovat nebude, protože moje názory jsou lež, tak jí budu moct s čistým svědomím říct, paní Koch, vy jste prostě, vy odpovídáte definici fašistky, komunistky, bolševičky, neomarxistky, protože vy nechcete dialog, vy nechcete diskuzi, vy chcete jenom umlčet svého oponenta, svého soupeře a zvítězit nad ním hrubou silou. Takže kdybych si měl já nějak tu společnost teďka upravit, aspoň částečně, tak bych chtěl, aby ta společnost se vrátila k tomu, že je normální spolu nesouhlasit, že je normální spolu nesouhlasit a že všichni máme právo ty svoje názory veřejně obhajovat a veřejně vyrovnaným způsobem působit právě na tu veřejnost, na tu společnost, aby pak měla vůbec šanci rozhodnout o tom, kam se máme ubírat. Děkuji, já tu mám pro tebe další otázku, ta je, myslím si, hodně zajímavá, to bys mohl rozvést. Otázka. Je na českou společnost vedena ruská propaganda, nebo lze připustit, že česká společnost je vedena i západní propagandou? Dokáže český občan najít rozdíl
Zdali se nacházíme v západní propagandě nebo ruské propagandě, nebo jestli ty propagandy jsou obě dvě působené na ně, nebo působí jenom jedna, nebo jenom druhá. V téhle republice působí propaganda jak z východu, tak ze západu, z jihu, ze severu. U nás v Moravskoslezském kraji působí hodně polská propaganda, protože v okamžiku, kdy se dozvíme, že Poláci přidávají do jídla sůl určenou jakoby na silnice, tak se nám tady okamžitě v tom regionu rozjede polská propaganda, protože Poláci zaplatí ty jednotlivé servery, zaplatí ty místní plátky a tak dále, zaplatí ty místní reportéry, aby to začali spochybňovat a tak dále a tak dále. Propaganda na nás působí od rána do večera, někdy to je propaganda, jaký si máme koupit kartáček, co si máme dát k jídlu, pak na nás působí propaganda, že máme třídit odpad a stydět se za to, že jezdíme elektromobily. Ano, působí propaganda ze všech směrů, ale to, co my tady zažíváme ve veřejném prostoru, je z 99% liberálně novofašistická propaganda, která propaguje a nutí lidi a manipuluje zejména mladé lidi k tomu, aby dělali všechno, co je do budoucna poškodí. Jako jednotlivce, poškodí je to jako rodiče, poškodí je to v jejich zaměstnání, sníží to jejich kvalitu života, sníží to všechno. Ruská propaganda na Luboši, dokáže český občan najít rozdíl, co je normální život nebo smýšlení a co je propagandou už? Prozatím já si myslím, že obecně minimálně, já bych řekl, že tak 2/3 lidí ještě jo, protože určitě to dokážou lidi, kteří žili v komunismu, dokážou to Husákovi děti a dokáže to i část té mladé generace, která prostě v těch svých rodinách má rodiče a prarodiče, kteří jim to ještě dokážou jakoby vysvětlit, ale nedokážeme to už absolutně rozlišit jako voliči v okamžiku, a to říkám, to nedokáže 90% občanů České republiky, nedokáže rozlišit propagandu od reality a skutečnosti v okamžiku voleb. Protože v okamžiku voleb, přesně tak, jak je to jakoby naučeno, se na ně sesype v těch posledních 3 měsících, se na ně sesypou tisíce profesionálů z oboru PR, reklamy, marketingu, kteří mají přesně naučeno, jaké barvy chtějí lidé vidět, jaké zvuky chtějí vidět, jak to má kde blikat, co se má lidem říkat, jak má člověk sedět, jak má být učesaný, jak má prostě skoro vonět přes tu obrazovku, jak má odpovídat. A k tomu se armáda 10 000 prestitutů po celé republice, to nejsou jenom ta jména, která my známe, která píšou, ale to jsou prostě všichni zaměstnanci těch komerčních i veřejnoprávních mediálních domů, soustředí na to, aby ve finále ta čtecí hlava někde přečetla něco, čím těm lidem má 3 měsíce před volbama vymýt mozek. A tomu už my jako národ z 90% nejsme schopni odolat. Víme, že nám ti lidi lžou, víme, že je to propaganda, ale podlehneme jí. Takže ta odpověď je ano, lidi dokážou rozeznat propagandu, ale stejně ji nedokážou vzdorovat a podlehnou jí. Je to úplně stejný princip jako reklama. My si všichni myslíme, že na nás reklama nemá vůbec žádný vliv, ale je naprosto jednoznačně prokázáno, že prakticky všichni nakupujeme podle toho, kde vidíme nějakou reklamu a málo kdo z nás si sám vědomě v tom obchodě, když vedle sebe uvidí podobné výrobky, sáhne opravdu pro ten neznačkový z jiného důvodu, než je cena. No, to je můj oblíbený experiment, je Coca-Cola, Pepsi-Cola a tuším, že to je i Mirinda Fanta, ale Pepsi-Cola, Coca-Cola, to je známé. Prostě lidé, když ochutnávají naslepo, tak vždycky chuťově vyhrála Pepsi-Cola. Vždycky. V okamžiku, kdy lidé ochutnávají, že ví, co pijou, tak vždycky vyhraje Coca-Cola. No, před tou reklamou se dá utéct jedním jediným způsobem. Vypnout televizi, nečíst hlavní servery a sednout si, vzít si tady deníček
a vzpomíná, co mi ti politici slíbili kdysi dávno a co doopravdy udělali. Jenomže potom se lidi dostanou do pasti toho 5%, dostanou se do pasti toho, přece nebudu volit toho a ten můj hlas by propadl a tak dále. Místo toho, aby se třeba teďka 30%, 40% lidí naštvalo a řekli, já prostě ten hlas už nikomu z těch hajzlů, co v té sněmovně jsou, nedám, já je dám komukoliv, kdo v té sněmovně není. A aby to naházeli prostě těm mimoparlamentním stranám, aby se tam dostala aspoň nějaká ta štika do té sněmovny. Nemusel by to být zrovna Volný blok, ale aby se tam dostala aspoň nějaká ta štika, která to tam provětrá. Protože provětrali to kdysi hodně Věci veřejné. Provětrali jsme to i my s Marianem, když jsme se dostali Dobře, do Luboši, sněmovny stopneme zprvu. politickou agitaci, pokračujeme v rozdělené společnosti. Jo? Dobře. Dokážeš svými slovy uvést, jak v tvojich očích má vypadat opravdový vlastenec? Jak ty si ho Mně představuješ? Jak se, si mně ho se líbí představuješ? ten, mně se líbí, mně se líbí ten citát, nevím, jestli je to Masarykův, který teďka zneužívají proti nám. Prostě vlastenectví je láska k vlastnímu národu a nikoliv nenávist k národům cizím. Tam je prostě respekt a zdravá soutěživost. Vychází to prostě z původních klanových a těchto záležitostí. My jsme teďka právě s klukem probírali, jak přišli Slované a jak žili v malých osadách, u řek anebo na nějakých vyvýšeninách, protože ta oblast byla lesnatá a tak dále a tak dále. A protože ty osady byly drobné a ty útoky proti nim byly velké, tak se slučovaly ve větší celky, až si sehnali nějakého kupce sama, který to tady prostě všechno zorganizoval a dal to nějakým způsobem do pořádku v tom, že tady byla nějaká struktura. A z toho vznikl náš, řekněme, náš národ. Národ určuje jazyk, kultura, tradice. Opravdu součástí českého národa se klidně může stát i někdo z Afriky, kdo tady od malička vyrůstá. A my jsme s tím nikdy neměli problém jako národ. Já jsem chodil na střední školu s Angolci, s Větnamci, nebyl tam nikdy sebemenší problém. Lidé z Kuby, kteří tady zůstávali, tak neměli sebemenší problémy. A ti lidé se mohou stát skutečně součástí toho národa, ale nebudou nikdy mít tu národnost. No, oni nikdy nebudou mít tu národnost, ale mohou být daleko většími vlastenci ve finále než nějaký eurofilní psychopat z pirátské strany. Takže za mě vlastenectví je velmi pozitivní a vstřícná vlastnost, kdy člověk, který je vlastenec, začíná u svojí rodiny, jde přes svou obec, řekněme přes svůj kraj až na ty nejvyšší místa s tím, že je pro něj na prvním místě prostě ta jeho rodina a ta jeho země, ve které funguje a bude dělat všechno nejdřív ve prospěch té svojí rodiny a ve prospěch té země, ve které žije. A teprve potom bude přemýšlet nad tím, jestli má spasit zbytek světa. Dobře, A když bude chtít spasit zbytek světa, tak to nebude nikdy dělat prostě na úkor budoucnosti svého národa. další otázka. Myslíš si, že z vlastenecké scény jsou opravdu všichni stejní? Že budeme házet všechny do jednoho pytle? Anebo na té vlastenecké scéně teď, co působí, se dají najít opravdu rozdíly velké? Tak ten popis vlastenecká nebo národovecká scéna je strašně složitý, protože teďka tam aspirují i takové strany, jako jsou komunisté, jako jsou svobodní, někdo by tam chtěl zařadit i soukromníky. Já bych to rozdělil na dvě skupiny. Je prostě mimoparlamentní politická scéna, to jsou strany, které mají nějakou politickou ideologii a motivaci, tam bych právě zařadil soukromníky, tam bych zařadil komunisty, tam bych zařadil svobodné, kteří prioritně nemají to národovectví a vlastenectví ve svém programu, protože soukromníci mají hlavně ve svém programu business, to je z toho jejich názvu, prostě usnadnit podnikání. Svobodní jsou téměř anarchokapitalisté, kteří prostě jim je ve své podstatě asi jedno, jestli by žili svobodně ve Švýcarsku, v Německu, v Polsku nebo kdekoliv jinde. Není to postaveno na tom, že by museli žít svobodně zrovna u nás. Prostě ta ideologie toho jejich pojetí svobody
je pro ně důležitější než to národovědství. Komunisti jsou komunisti, to je mezinárodní, internacionální ideologie, která je jakoby podpořená tím vlastenectvím, ale vždycky komunisté nadřazovali internacionálu Sovětský svaz a tyhle věci jakoby nad svůj národ. Jo. Oni byli připraveni ten národ obětovat. Taky ta generace Husákových dětí nevznikla proto, aby byl pozitivní přebytek na důchodovém účtu, ale proto, aby bylo hodně vojáků pro ofenzivu jakoby směrem na západ. Jo. No a pak jsou tady ty strany, které vyloženě jakoby lpí na tom, že jejich hlavním orientací je orientace na to, aby tady byl nějaký národ Čechů, Moravanů a Slezanů, aby prosperoval a aby tady byl třeba za 100, za 150 let. Jo. To podle mě soukromníci nemají, svobodní nemají, komunisti nemají. Ti to prostě těm, pro ně to je jakoby vedlejší záležitost. Tak No, já, no, mám a teda. teďka ta národnická scéna, jestli je No. stejná, nebo... No, jestli jsou všichni stejní, jestli je tak jak mainstream nebo jakoby ten hlavní proud mediální nás všechny hází do jednoho pytle. Myslíš si, že opravdu jsou všichni do toho jednoho pytle patří, nebo tam je opravdu jakoby rozdíl? Jednoduše to odpovědět. No, Jo? řekněme, že oni nás nehází do jednoho pytle. Oni nám dávají tu nálepku těch Švábů, dezolátů, rusofilů a tak dále. To, že nám říkají vlastenci. Já mimochodem všechny podporuju v tom, aby když tak těm našim oponentům na internetu psali, že oni jsou Evropani, protože oni jsou ti Evropani, jako byli SSáci a gestapáci, když už my pro ně jsme vlastenci. Jim nejde o to, že by nás házeli všechny do jednoho pytle kvůli tomu, že jsme národověcí zaměřením. Jim jde jenom o to, aby zastrašili průměrného středového voliče a občana, aby si nechtěl říkat, že je vlastenec, aby nechtěl být s náma na jedné lodi. Takže oni mezi nás hážou právě i Svobodné, i Trikoloru, která Trikolora pro mě vůbec není vlastenecká strana. To je podnikatelská strana opět, jakoby, která vzešla z těch lepších členů ODS, z těch Klausovců. No, když se vrátím k té národovecké scéně, no, tak máš pravdu, že prostě nejsou všichni stejní a je to vidět na tom, že my nejsme schopni se dohodnout, nejsme schopni se podpořit, vždycky se objeví nějaká vlna, kdy je někdo jakože populární, aby v zápětí až ta jeho popularita začne z pochopitelných důvodů klesat, protože to jsou prozatím všechno výstřely do tmy, tak aby se objevil někdo, kdo je okamžitě ochotný mu všechny ty jeho podporovatele ukrást a zase vystřelit tu svoji ránu, která prozatím, jakoby podle mě, nevím, jestli se k tomu dneska budeme nějak dostávat nebo vyjadřovat, ale opět míří jakoby do slepých prostorů. Ale ty jsi mi říkal, že moc nemám tady politizovat, takže si počkám, kam se ten rozhovor vyvine. Ne, nejsme stejní a řeknu tady to svoje oblíbené, národovecká scéna je plná egomaniaku a tajných agentů, policistů prostě. Jo. A je tady problém v tom, že existuje jednoduchý způsob, jak ty egomaniaky i policisty vysledovat a jak je představit té veřejnosti, ale veřejnost prozatím národovědecké, ale bohužel, a teďka naštvu strašnou spoustu lidí, je to chyba běžného člena národovědeckého hnutí, který taky nechce se o to moc starat, který 99% národovců a vlastenců, je mi to líto, zlobte se, čeká na spasitele. A protože 99% vlastenců a národovců čeká na spasitele a nechce si to odpracovat, nechce si to skutečně odpracovat a nechtějí riskovat emotional damage, emocionální poškození v tom smyslu, že by si museli přiznat, že člověk, kterého podporovali nebo podporují, je lhář, podvodník, zloděj, že s nima manipuluje a že je chce pouze zneužít ke svému osobnímu prospěchu. A oni to nedokážou v sobě zpracovat, že Ty člověk, za kterého bojovali, byl ten... jsi to, Luboši, jednou, myslím, vysvětloval, že nejsou svobodní. Oni svobodně neuvažují. Jo, že pořád to je stejná, je to stejná manipulace jakoby toho myšlení, že jedou za tím No, jedním proudem. průměrný národovecký volič a sympatizant se vůbec neliší od průměrného voliče ODS nebo TOP Přesně 09 tak. ve To své se mi stalo. neochotě změnit názor. Jo? To tak bohužel, já opět přicházím
zřejmě o desítky, možná stovky podporovatelů, kteří nám přestanou posílat peníze, budou se na mě taky zlobit, ale prostě je to tak. Ten rozdíl, proč my nevládneme a oni vládnou, ty jsou jakoby dva. Za nimi stojí obrovské peníze. Za nimi stojí obrovské peníze, které přicházejí od státu pro neziskovky a za nimi jsou obrovské peníze, které přicházejí z Bruselu pro neziskovky a za nimi jsou obrovské peníze, které přicházejí ve formě korupce od lidí, jako je Soros a podobně, kteří si za to kupují, vlastně jako, oni si za to kupují vytvoření podnikatelského prostředí, které jim potom vydělá stovky miliard korun. No, v tomhle to mají jednodušší. Jenomže, já to jenom dokončím, oni jsou i lepší než my v tom, že se dokážou dohodnout a dokážou spolupracovat. A my, jak jsme plní toho svatého nadšení, tak my jsme ochotní nejdřív vykostit všechny okolo sebe, kteří s námi nesouhlasí a kteří nám stojí v cestě, protože my jsme ten, který to prostě povede, tak všechny ostatní vykostíme, protože ten můj idol, ta má idolka, to prostě povede správně a s tebou já se bavit vůbec nebudu, tebe vymažu, zablokuju, budu ti nadávat a tak dále. Mám tady další otázku, Luboši. Luboši, další otázku. Dokážeš si představit, že by právě tato, jak ty jsi popsal, vlastenecká scéna, jo, těch jakoby opravdu, těch, co jdou vidět, co vysílají, jo, a pravidelně promlouvají k těm vlastencům, že by tito lidé měli svůj vysílací kanál v České televizi? Jo, a tím beru i sebe, tebe a ostatní. To se jakoby nikdy nestane. To se nikdy nestane. To je projekt Petra Bohuše, který by rád byl, aby Česká televize, řekněme, jeden z těch kanálů, který má k dispozici, a bylo by to tak správné, dala k dispozici, ale jestli jsem ho správně pochopil, pozor, ne národoveckým a vlasteneckým stranám, ale mimo parlamentní opozici. To znamená, že by to byl zpravodajský kanál, kde by byly informace, kde by diskutovali zástupci mimo parlamentní opozice, kde jsou prostě opravdu, řekněme, ty strany, moment, já tady musím upravit telefon, které nejsou v parlamentu a nemusí být úplně jako vlastenecké. To se nikdy nestane. To ten systém nedovolí, ten systém nám to nikdy neumožní, voliči to nepodpoří, protože to nepodpoří ani voliči ANO, nepodpoří to ani voliči SPD, kteří budou slepě volit ty svoje idoly, ani voliči to taky nepodpoří, protože ti prostě k těm volbám nepůjdou, takže to se nikdy nestane. Jediné, co se může stát, jsou dvě věci, a to znamená, že se objeví český Elon Musk, který nám pro nás, pro všechny nějaké to médium koupí, a nebo že ho společnými silami, tak na tom třeba zrovna v tomhle okamžiku, podle mě pracujeme oba dva, takže si ho společnými silami vytvoříme nejprve v tom virtuálním světě a poté, až naši diváci a naši sympatizanté pochopí jednu věc, tak zase spousta lidí mě bude asi nemít ráda, protože budu mluvit chvíličku o penězích, ale naši nepřátelé vybrali po stovkách, po 10 korunách miliardu na zbraně pro Ukrajinu. Na účet ukrajinské ambasády posílají lidi 100 koruny, 10 koruny, 100 tisíce, někdo milion, firmy některé 10, některé 5 milionů, na zbraně pro Ukrajinu. Na tank vybrali 100 milionů, teďka vybírají na raketomet, ten tank se jmenoval Tomáš, a teďka ten raketomet se má jmenovat Ondráž. A ti lidé byli schopni za pár dnů vybrat miliony korun na zbraně pro Ukrajinu. Nevybrali je na léky pro děti, nevybrali je na operaci pro nějaké děti, vybrali je na zbraně. A my nejsme schopni se domluvit, my ti, kteří působíme třeba na té mediální scéně, abychom zastřešili nějaký projekt, do kterého by ti lidi s důvěrou mohli také poslat 100 milionů korun. 200 milionů korun, miliardu, aby jsme my si mohli koupit to médium, které tady už potom nikdo nezastaví. No, takže já tady si dovolím udělat takovou drobnou výzvu, kterou dělám běžně na svém programu. Já požádám i tvé diváky, aby si zvážili, kolik peněz, jakou částku měsíčně jsou ochotní investovat, ne darovat, investovat, do své mediální svobody, a pokud to bude třeba 100 koruna,
tak aby si zjistili, kdo se v té nezávislé mediální scéně prezentuje, aby tu 100 korun rozdělili třeba na 5 nebo na 10 kousků a rozeslali každému z nich ten svůj podíl. A jestli si myslí, že 10 korun na nic nezmění, tak je to úplně stejné jako s tím jejich hlasem. Kdyby jejich hlas neměl cenu, tak ty strany neutrácejí stovky milionů každé volby za to, aby ten jejich hlas dostali. A když 10 tisíc lidí pošle 10 korun, tak je to prostě 100 tisíc a za 100 tisíc se dá udělat, pokud je člověk nerozkrade a použije je opravdu transparentně na to, aby to médium fungovalo, tak za 100 tisíc měsíčně se dá udělat takové peklo České televizi, že se o to bude automaticky zajímat jak BIS, tak Policie České republiky, tak úplně celá mediální scéna. Já ti do toho skočím, protože jak ty hovoříš o těch penězích, tak to je přesně o tom. Teďkom to studio, tady v tom studiu, které nás vidí diváci na tom Facebooku, tak tohle toto, aby to vzniklo tak, jak to funguje, bo tady ten prostě pásek, hodiny, aby tam šly nějaké věci, tebe, aby tu šlo vidět, mě, aby šlo vidět prostě zaklíčovaného v tom studiu. Tohle toto všechno mě vyšlo cca na 5 500. A bavíme se jenom o tady této maličké části. Jo, pár věcí nakoupit. A kde za ty... Tady jde o to hlavně, že ty investice, když tak do budoucna, musí směřovat hlavně do lidí, protože proto nás porážejí ti, co nás porážejí. Jo? Oni prostě platí ty prostituty za to, že oni jdou do práce a 8 hodin vytvářejí ten manipulační prostitutí obsah. A my proti ním nemáme v těch svých týmech koho postavit, aby 8 hodin byl v práci a vytvářel ten pravdy plný obsah. A ještě ono se na nás zlobí lidé. Ono to, Luboši, není tak těžké, ono to není tak těžké, ale tu jde o to, že místo toho, aby šli za tím jedním spasitelem, jak ty si řekl, ti vlastenci, ono to jde vyřešit, Luboši. Jo? Kdyby každý vzal ten telefon a začal vysílat na jednom kanále a restreamovalo se to pod jedním kanálem. Ono jde udělat ty svoje vlastní reportéry. To je fakt. To je věc, kterou já jsem se snažil rozjet už od doby, kdy jsem byl v SPD a je to strašně zajímavé. Já tady zase narážím na jednu věc, kterou taky naštvu zase spoustu lidí, že 99% vlastenců, je mi líto, a to tak je ochotno se hádat 2-3 hodiny na diskuzi s nějakým idiotem a pak se o tom jsou schopni bavit hodinu, dvě zase s někým jiným, jak to tomu idiotovi natřeli. Ale když jim řeknete, aby sdíleli, aby komentovali, aby dělali to a to, tak vám potom řeknou, já to dělat nebudu, protože nemůžu na tom Facebooku mít jenom tady to a jenom tady to a tak dále teda. Takže spousta lidí, je to prostě problém 99% lidí, kteří jsou v té národovědecké scéně, je ten, že budou ztrácet hodiny a hodiny diskuzí s idiotem, místo toho, aby idiotovi napsali, vy jste idiot, zablokovali si ho, a věnovali se nějaké pozitivní činnosti na tom internetu. Ale ta osvětová činnost má nějaký, já to musím tohle zakončit, tuhle část pozitivně, protože ty si viděl, že jsme otevřeli kancelář. Dneska už té kanceláři pracovali 3 dobrovolnice, které tam prostě přišly. Je tam z peněz, které nám posílají naši abonenti. Opět nebudu říkat, já o ty peníze neprosím, já ty lidi o ty peníze žádám z titulu toho, že my už tady vykonáváme nějakou činnost více let a je vidět, že ji vykonáváme systematicky, že ji vykonáváme správně, že ty peníze se nestrácejí, jsou investovány. Takže dneska tam ty 3 dámy díky těm příspěvkům našich abonentů mohly na vysokorychlostním internetu prostě získávat nové schopnosti, nové zkušenosti v překládání videí, v tvorbě videí, ve vkládání videí, ve vkládání příspěvku a tak dále, tak dále. Tak ale to, pochopitelně... Tohle jde vidět u tebe, třeba já jsem byl osobně ve studiu, takže vím, jak to tam máš, co se všechno řeší, fotky jsem taky viděl, jak tam s holkama asi, no, s dámama teda, ať se neurazí, že tak nazývám, jo, ale prostě tu jde vidět práce a to bych, já bych to třeba, tohle toto bych doporučil všem vlastencům, ať si vyzkouší tu práci, jo, protože opravdu... To určitě taky. Těch hodin času strávených, aby něco... Byť jenom takové malinké studio na Facebooku, co já tu vysílám, vzniklo, tak to jsou hodiny a hodiny práce, studia, všechno, jak to, aby to fungovalo. Jo, u tebe vidím, co články děláš a tak dále. Jo, a to je přesně to, co já si třeba vidím, že to mi tady chybí, ale je dobře, že se tady třeba občanský řetěz se tady rozvíjí, jo, svobody, který taky pokračuje. Jo, a
rosteme pomaličku nahoru, že si to někteří lidi uvědomují a chtějí učit tu politickou gramotnost, učit prostě ty informace předávat, ať se nenechají manipulovat, ať si ty informace zjistí. Jo, takže ta práce tu je. Víš sám, že si s Volným blokem začínal jako s politickým hnutím, jakoby takhle, jo, nějaké ty média zvedat, no a už tu jsem já, je tu Vašek, Sogel, další a další. Jo, ti lidi rostou, ale pomaličku. Není to tolik. Kdyby toho bylo Jo, ona ta mediální scéna je velice rozvinutá a velice široká. Proto já si tady udělám jako takovou malinkou reklamu na určitě. www.volniblog.cz. Tam je sekce nezávislá média. To, když si člověk rozklikne, tak doufám, že už tam máme podchycenou většinu těch nezávislých médií a jich opravdu hodně. Je jich opravdu hodně, od Aeronetu přes Modrého Jelena, Bezpresu News, Petra Bílého, Občanský řetěz svobody až k Otevři svou mysl, Otevři svou duši a další. Takže těch projektů na různé úrovni a na různé, jako s různým dosahem je opravdu hodně. Jak tyhle projekty ale většinou bohužel končí, protože nedostávají tu ekonomickou podporu od občanů, kteří prostě se bojí, že někomu pošlou 100 korunu a ten dotyčný tu 100 korunu projí nebo propije, jako kdyby se tím člověk neměl zabývat profesionálně. Já říkám rovnou lidem, já některé ty peníze projím a propiju, protože se tomu potřebuji věnovat profesionálně. To je takové komické, protože ten příjem neodpovídá tomu, abych si mohl dovolit z toho žít, ale chtěl bych to dělat profesionálně, tak jako to dělají naši oponenti. A lidé si říkají, já platím tady ty daně a ještě mu mám posílat stovku. No, když to neuděláme my, tak pozor, naši oponenti to dělají a naši oponenti si ty média platí. Naši oponenti si platí DVTV, naši oponenti si platí iDNES za tou zdí, naši oponenti si platí Deník N. A to je proto, i to je ten důvod, proč oni jdou nahoru a my ne. Protože my nejsme ochotní ty peníze těm výrobcům toho obsahu mediálního, toho kontentu, my je nejsme ochotní poslat. Ale zajímavé je, že to není jenom problém jakoby České republiky. To je problém úplně všude. Infovojna na Slovensku, úplně skvělý kanál a tak dále. Jak dlouho to kluci úplně hradili z vlastního, ale my třeba bereme informace ze spousty zahraničních zdrojů a ty to mají úplně stejné. Teď ve své podstatě nás podporuje ekonomicky 0,1% lidí, kteří sledují náš obsah. A máme to úplně stejné jako expoze anglické, kteří dělají dokonalou práci, kteří nás zásobují stovkami článků, které jsou ozdrojované z vládních zdrojů. Oni se soustředí hodně na tu covidovou záležitost, takže od nich my jsme tohle čerpali a tam i v té Anglii Já z tady nich budu tam čerpají reagovat na jeden miliony lidí. komentář, jo? Že už žádné peníze nikomu dávat nebude, že ten, kdo chce peníze, není vlastenec. No, Na Národní divadlo se taky jinak skladali, jo? už. Když vyhořelo, jo? Takže to je přesně ty A myšlenky. to je právě to, co jsem chtěl ještě říct. S tímhle já se setkávám nezadaně. Choď do práce, starej se o rodinu, dělej všechno a potom ještě večer mi udělej video nadabované s titulkama, kde ten zvuk bude jako takový, aby mi vyhovoval, kde ten obraz bude takový, aby mi vyhovoval a aby to bylo zábavné. A jestli mi to neuděláš ve svém volném čase a zadarmo a ještě mi u toho nezorganizuješ demonstraci a nezařídíš autobus, tak nejsi vlastenec. No, Jo? To je přesně přesně tak. ten princip, kvůli kterému prohráváme a do budoucna prohrávat budeme. Takže když nikdo nechce poslat žádné peníze, tak je to úplně stejné, jako že nikdo nebude nikdy volit. V tom případě si ten dotyčný pisatel nebo pisatelka, je mi to líto, ale svůj osud zaslouží, protože tak jako je třeba systematicky volit a sledovat, co ten, koho jsem volil, udělal a příště ho nevolit, když nebude dělat to, co jsem chtěl, ne, že se na to vykašlat, ale zvolit někoho jiného. Proboha, kdyby těch 40% dní voličů šlo k volbám a nasypalo to těm mimoparlamentním stranám, tak tady máme revoluci okamžitě druhý den, a všechno by vypadalo jinak v té republice. Všechno, protože než oni by je zkorumpovali, ty nové politiky, než by je zastrašili, tak by tady proběhlo peklo pro tu mafii. A s těma penězma je to podobné. Paní se možná spálila, protože někomu poslala peníze a ten někdo je propil. Tak ať už mu je nepošle,
ať si vybere nějaký mediální projekt, ať se podívá na práci, kterou děláš ty, ať se podívá na práci, kterou dělá paní Daniela na Best Pressu News, kde ta paní Daniela jí nebo jemu, já nevím, jestli ten dotyčný byl žena, muž nebo toto ono, ale předpokládám, že toto ono to nebylo na našich stránkách, ale ať se podívá, jak kvalitní videa a jak kvalitně paní Daniela překládá, a ať si nemyslí, že ona si to, nebo on si to večer pustí a má to tam perfektně sestříhané, perfektně ozvučené, perfektně přeložené a že se to udělalo samo. Ta paní Daniela taky potřebuje z něčeho žít a nějak fungovat. Takže když to bude tak, že to bude mít dělat po práci a potom, až se postará o svoje dítě, tak udělá to video jedno za týden a za půl roku se na to vykašle, protože když není zájem, není poptávka, tak proč by to dělala? A opět opakuju, jestli se někomu nelíbí, že se bavíme i o penězích, tak to je přesně ten důvod, proč prohráváme. Naši nepřátelé, nepřátelé vašich dětí, nepřátelé této republiky, hlupáci, kteří chtějí zatáhnout Českou republiku do války s Ruskem, vybrali miliardu korun a poslali mafiánům. Ti mafiáni za to nenakoupí zbraně, oni rozkradou ty peníze a ty peníze byly rozkradeny určitě už některými těmi českými sběrači. Všichni můžou být úplně v klidu u mé osoby, já nemůžu mít bankovní účet ani transparentní, takže mě nepošlou nic, maximálně tak poštovního holuba, jo? Takže v pohodě, jo, u mě můžete být v klidu, když tak místo mě podpořte Volný blog a bude to daleko lepší. Jo, já si tady nějak poradím a platím. My se potom opět nějakým způsobem postaráme. Třeba ti budu moderovat. Založíme mu konto v Polské lidové republice. Třeba. Mám tady další otázku, prosím tě. Co by si doporučil všem občanům České republiky, aby společnost národa Slezského, Moravského a Českého vzkvétala? Co by si jim doporučil, tak ať to pochopí velice krátce a rychle? No tak já už jsem to ve své podstatě řekl a v téhle situaci nebudu říkat milujte se a množte se, protože tomhle sám nevěřím. Já už bych teďka jakoby nechtěl přivádět dítě do téhle situace, ale to, co jsem řekl, prostě naučme se opět a vyžadujme od ostatních, že já s váma nesouhlasím a do konce svého života budu bránit vaše právo obhajovat svůj názor a totéž požaduji od vás. A tohle je jediné, co bych, to je taková nosná asi myšlenka, bez které se neobejdeme ani na té národovecké scéně, ani na té politické scéně, nikde jinde. A uvědomme si, že nepřátelé českého, moravského, slezského národa, nepřátelé Slovanů, nepřátelé, řekněme to rovnou, Pána Boha, ať už má jakoukoliv podobu, formu, tvár, cokoliv, tak ti nepřátelé chtějí, aby jsme se nenáviděli. A jeden z těch jednoduchých principů, které oni používají, je právě to, že oni nás učí nenávidět jiné lidi, jenom za to, co si ti jiní lidé myslí. A já vím, že to je strašně těžké bavit se s nějakým liberálním novofašistou a říkat mu tyhle věci, ale ono to je zase ve své podstatě velmi jednoduché a osvobozující. Vy, když mu tohle řeknete, on vám řekne, že on nebude nikdy bojovat za vaše právo šířit vaše názory, protože vaše názory jsou lež, tak můžete na to okamžitě říct, ale já jsem přesvědčený o tom, že tvoje názory jsou lež. A přesto budu bránit tvoje právo, aby si svoje názory říkal. A pokud to nemáš úplně stejně, tak ty jsi ten fašista. Tečka. No. To neznamená, že toho člověka musíte na rukou nutit. Je to něco jako závěrečná otázka, kterou jsem položil paní Koch, Katie Koch. My už známe tuhle odpověď, protože ty jsi součástí tady této otázky. Jo, a je to, co říkáš na iniciativu krajských referent a byl by si schopen ji podpořit. My už to víme. Podpořit to podpořil. Jako já krajská referenda podporuji od prvního okamžiku, kdy jsem se o ní dozvěděl. Považuji to za unikátní věc. Já už jsem několikrát řekl, zopakuju to znova, že jsem byl naštvaný, nebo naštvaný ne, mrzelo mě, že jsem na to nepřišel sám. Na druhou stranu jsem rád, že jsem na to nepřišel já, protože v tvojí osobě a politické osobě bývalého policisty to mělo prostě potenciál oslavit úplně všechny. Kdybych s touhle myšlenkou přišel já, tak ji automaticky
odmítnou úplně všichni, jenom, že to byl volný, jenom, že to je flákanec, jenom, že to je ten primitiv, co se pere ve sněmovně a obchoduje s chudobou a tak dále. Takže je dobře, že mě to nenapadlo, jsem moc rád, že to napadlo tebe a hodně obdivuju to, s jakou vervou ses do toho pustil přes všechny ty problémy, které máš prostě v tom svém civilním životě teďka. Takže za to máš můj velký respekt, velký dík, rozjíždí se to po krajích. Já už se do toho jakoby moc neangažuju, teď jenom taková malá poznámka, jak jste měli to sezení Pardubicích? minulou sobotu, nebo kdy to bylo? Ano, myslím před těmi, to už je 14 dnů vlastně, že? Nebo To už před minulou ano. sobotu. No. Jo, já prostě zaprvé jsem byl, to byl můj tatínkovský víkend, to bylo hlavní rozhodnutí, nicméně, když jsem věděl, že tam mají přijet poslanci nebo poslankyně SPD, tak jsem věděl, že by to nedopadlo dobře, protože v okamžiku, kdyby mi tam začala nějaká paní poslankyně nebo pan poslanec za SPD vykládat ty své bludy, jak oni nic nemůžou, tak bych ji tam musel argumentačně napadnout a to by zase dopadlo jakoby rozkolem. Takže já to podporuju, máme to, každou akci máme na všech svých sociálních sítích, každou akci zveřejňujeme, přijdu kdykoliv do jakéhokoliv rozhovoru, klidně s nějakým oponentem, tak ať to je nějaké jakoby živější a tak dále. Udělám všechno pro to, co bude v mých silách, abych to nepoškodil také. No, protože v okamžiku, já jsem si všiml na té první schůzi na Vaňkově kopci, když jsem tam začal vystupovat, tak jsem si všiml těch prostě těch negativních reakcí zástupců jiných politických stran a hnutí nebo těch spolků a tak dále, kteří byli naštvaní, stejně jako ta paní z Trikolory, kdysi, co nám zakazovala vstup tady k památníku v Ostravě, jsme se museli proboxovat přes jejich ochranku až k památníku, tak ti lidi prostě vlastenci, národovci, ale než by podpořili něco, co podporuje třeba Volný, tak to radši poplivu. Takže snažím se to maximálně možným způsobem podporovat tak, abych to nepoškodil. Já tady hned na to narazím, na tady ty krajské referenda, protože tady je komentář a samozřejmě já jsem chtěl o tom uvést. Dneska jsme mohli všichni vidět, že v Petřevaldě u Mošnova se řešilo s důstojníky armády ohledně toho nového logistického centra české armády, že se tam mají nějak vybudovat, vystavět. Ohledně nového letiště pro americké bombardéry. Já ti rozumím, jo, ale oni to tam samozřejmě prezentovali úplně jiným způsobem, tohleto, jo. Ale o co jde? Tam prostě hodně lidí diskutovalo, já jsem na závěr teda zavolal Mirku Pastvovi, nebo napsal jsem mu, že tam byl přítomen, aby tam zmínil ty krajská referenda, že protože tam byli zastupci krajského úřadu Moravskoslezského kraje, takže a teď nám to padá, tak nevím proč, slyšíme se, Luboši? Jo, Slyším, ale taky mi to chvilku jako vyskakovalo. teď to nějak spadlo. Už to načítá na Facebooku, už by to mělo jet, už to jede. Super. No, tak tam Mirek Pastva to tam vykřiknul, zeptal se toho úředníka, zdali by byli. A světe div se, on Už říkal, že neslyším. ta. Jo, slyšíš? Ale diváci mě asi uslyší. Světe div se, ten krajský úředník říkal, že máme si dát podnět, aby vyhlasili to krajské referendum. Jo, v rámci toho logistického centra a všichni občané si mají dát ten podnět sami. Samozřejmě já jsem řekl, že já to zpracuju celé, do neděle to bude hotové, podpisové archy. A pokud to řekl i ten krajský úředník, tak jak to řekl, že mají občané dát podnět, tak já si myslím, že tady u toho bude stačit opravdu jenom těch 1000 podpisů, jo, aby se tím musel ten krajský úřad zabývat. A že je velká pravděpodobnost, že by to krajské referendum mohli vyhlásit, protože ta nevole tam byla obrovská. Jo? Já jsem se díval, že ti lidi, ty vojáky neobklíčili a nezatlačili ke stěně fakt jako dost, jo? Protože tam byl hukot. Ale, takže já to zpracuji pro tohle logistické centrum pro Moravskoslezský kraj a hned to vytvořím tak, aby jakékoliv nové takové centrum, i v těch dalších, nevím proč, začali jsme mluvit o logistickém centru a je to neskutečná blokace. Já nevím, jestli mě slyšíš, já Já tě prostě slyším. nevidím tvůj obraz, slyším jenom zvuk, ale to se v podstatě stačí. Jo, Jo. super, tak to je perfektní, to je právě to, že ty jsi v tomhle strašně proaktivní a jsi v tomhle velmi výkonný, za což máš opět můj respekt a dík, takže pojďme do toho, půl je hotovo. Pesimisticky řeknu, že si nemyslím,
že těch 1000 podpisů bude stačit, protože ten úředník si chtěl zachránit vlastní kůži a oni už ví, že ta iniciativa existuje a ví, že je legislativně správně. Jo? Oni ví, že ta cesta, kterou jste se vydali, je legislativně správně a že ti občané mají možnost je přinutit k tomu, aby konali, takže on moc dobře ví, že si tam nemůže říct, že o tom žádné krajské referendum být nemůže. Může o tom být krajské referendum, ale pozor, pochopitelně to bude otázka armády České republiky na vládní úrovni, která ve finále asi z žádného krajského referenda jakoby opět zase nic dělat nebude. A tady řeknu, že tuhle situaci politicky prostě mají ve svých rukou teďka Andrej Babiš, Tomio Okamura a pan Středula, kteří prostě musí poslat do ulic ty 3 miliony seniorů, které tahle vláda chce okrást o několik set miliard a poslat je fašistům a nacistům na Ukrajinu. A všechny svoje voliče a všechny členy odborových organizací, kteří budou další na řadě, že tahle vláda se nezastaví u seniorů. Tahle vláda vykostí všechny svoje nevoliče. No, těch nevoličů, co tady mají, je, nám tady vládne 28%, takže 72% lidí tuhle vládu nevolí a tyhle oni vykostí, protože ví, že ty chronické nevoliče nedostane k volbám ani superbída a taky ví, že oni se na ty důchodce můžou vykašlat, protože se tady schválí ve stavu legislativní nouze, pokud tomu ANO, SPD a Středula nezabrání, tak si schválí korespondenční volby a potom už opravdu bude mít hodně malý smysl chodit k volbám, protože každý pirátský zmetek přinutí svoji babičku a svého dědečka k tomu, aby mu odevzdali svoje volební lístky a podepíše tam prostě Piráty. Každý ODSácký a topkařský zmetek a zmetkyně a bylo jich stovky a tisíce na webu, kteří psali, že zabavili rodičům lístky, že jim řekli, že jim nebudou ukazovat svoje děti a vydírali je. Tak všichni tihle potom normálně těm svým rodičům ty volební lístky seberou a budou hlasovat za ně. Nehledě na to, že to pochopitelně bude všechno zpracovávat pošta, Česká pošta, která je pod ministerstvem vnitra, takže potom už ty volby prakticky budou jenom rozhodovat o tom, že někdo bude mít teplý šolík jako opoziční poslanec. Ale když to prostě ANO, SPD a pan Středula chtějí mít a jejich voliči to chtějí mít, tak to tak bohužel asi bude. Dobře, Luboši, prosím tě, už všechny otázky zazněly, nevím, kolik máš teda času. Co se týče otázek, tak tady určitě v komentářích nějaké vidím. Jedna otázka byla Tak třeba. jestli tři nějaké vybereš, tak dáme tři otázky a pak. Je tu otázka. Zeptej se, prosím, Luboše, jestli si myslíš, že jde o existenci českých hovořících lidí českého národa. Teď momentálně v této době, jak se nacházíme, jestli jde o vůbec naši existenci jako takovou, jako národa. No tak jestli to bude pokračovat tímhle směrem, tak za 100 let tady tenhle národ nebude a čeština nebude existovat. Jo? Ta bude prostě vytlačená a bude tady víc regulérně ukrajinštiny než češtiny a čeština prakticky jakoby zanikne pod přívalem za prvé imigrace, za druhé úbytku obyvatelstva z mnoha válečných konfliktů. Jako jestli to půjde tímhle směrem, tak za 100 let tady fakt jako Češi, Moravani a Dalo by Slezané se nebudou. to, Luboši, dalo by se to už říci, že to je Salomovou metodou řízená genocida národa? No tak já to vnímám, já jsem přesvědčen o tom, že existuje projekt globální depopulizace, takže to není Salamovou metodou řízená genocida jenom Čechů, Moravanů a Slezanů. To je Salamovou metodou řízená genocida, supergenocida, superholokaust obyvatelstva jako takového, protože ty názory špiček ekonomických a politických na to, že podle nich zeměkoule je přelidněná, a že by těch lidí mělo být, jsou veřejně známy. Tady já ani nemůžu být napaden nějak, nebo v totalitním státě můžu, ale prostě ve svobodné diskuzi se to vždycky vyargumentují, že ty názory ve vědecké obci, že nás příliš mnoho existují, v politické obci existují, že nás příliš mnoho existují, v té podnikatelské existují. Ti lidé si prostě myslí, že lidstvo jako takové je přemnožené, což není vůbec pravda, protože ten rozvoj technologií by umožnil téhle planetě, aby uživila násobky lidstva a to lidstvo také narazí na svou přirozenou hranici a potom ten počet začne klesat. Ale tihle psychopati se dostali do svých funkcí
Bill Gates a další, kteří se o tom veřejně baví, že je třeba prostě snižovat počet lidí na planetě. Takže ano, je to, ale my jsme jako genocida Čechů, Moravanů a Slezanů je vedlejším produktem toho globálního superholokaustu, té depopulizace, která je praktikována prostě jako na té populaci. Ale není to nic nového. To zase jakoby historicky to není nic nového. Genocidy a holokausty probíhají celou historii lidstva už od těch malých tlup a tlupiček. Tady jde jenom o to, že my jsme rozmazlená a změkčilá generace, která nezažila válku, jako 80 let míru, to je něco, co Evropa nebo Česká republika jakoby historicky toto území nezažilo. A my jsme strašně rozmazlení z toho, že si neuvědomujeme, že na světě jsou lidi, kteří nás chcou zabít. Kdežto ještě naše babičky a dědečkové ti věděli, že jsou tady národy a lidé, kteří nás chtějí zabít a neměli s tím problém, aby věděli, že tady jsou národy, které Němci, že když budou mít možnost, takže nás vyhladí. Jo? Ale pro nás je to dneska nepředstavitelné, přestože jakoby v tomhle směru se vůbec nic nezměnilo, akorát ty Němce nahradil někdo jiný, kdo ty Němce, občany Německa, protože Němec už je teďka taky ohrožená jakoby národnost, použijou k tomu, aby nejdřív vyhladili nás a potom vyhladí je. Jako. Jak to říkala moje prababička, jak to říkala moje prababička, která se zažila druhou světovou válku jako mladá holka, narodila se vlastně mezi válkama do první světové. Říká, občané prostě nezažili bídu a neví, co to je válka a potřebují zažít válku, aby věděli, jak si mají vážit sami k sobě navzájem a jak si pomáhat. Já tady dodám jenom, aby to nebylo takové pesimistické, že to řešení existuje, ale to řešení zase spočívá v tom, že v každé i nejhorší době, v té nejhorší totalitě, vždycky byly oblasti i uprostřed, obklíčené tou totalitou, které si nějakým způsobem dokázali vydobít lepší život než ten, než ti ostatní. Jo. I v tom Sovětském svazu mělo Sevastopol jiné postavení historicky, které si vydobil ještě v carském Rusku, než ostatní města. Jo. I v Německé říši, i v Českém království byly města a obce, které měly prostě jiná práva, protože si je nějakým způsobem vyzískala. Maďaři jsou na tom jinak než my, Poláci jsou na tom jinak než my. Jo, takže ten národ, když nechce, když se nestane nivoličem a když se na to nevykašle a když neřekne, že nepošle nikam ani 10 korun a nebude se snažit, tak ten národ nemusí zaniknout. Národy zanikají většinou jenom proto, že ty národy už jsou tak spohodlnělé, že zaniknout prostě chtějí. No, podívejte se na Židy, co všechno přežili, kdo chce, co chce, myslí. Podívejte se na Kurdy, co přežili, ať si kdo chce, co chce, o nich myslí. Podívejme se na jiné národy, které přežili, na Armény, ať si kdo chce, co chce, myslí. Prostě přežili, protože ty národy přežít chtěli. Pak tady byly národy, které se na to vykašlali a zanikly prostě. Takže máme to ve svých rukou. No. Je to, žádnou jinou otázku. Bude to naše národy. Žádnou jinou otázku tady prostě nevidím na tebe, na mě, není tady vůbec nic. Jo, takže řeknu možná já, 11.3. na Slavské náměstí, ano, krajské referenda tam budou. My tam jedeme, takže určitě se uvidíme na Václavské náměstí. My tam jedeme ale za ty krajské referenda jako tu národní sešlost. Nebereme to jako podporu strany pro, ale jako setkání toho naštvaného národa nebo těch občanů naštvaných, tak tam jedeme. Při jednom budeme i vlastně mít podpisové archy na ty krajské referenda a komunikovat a předávat informace v rámci těch referend. Je tam možnost, jak to udělat zákonnou cestou a změnit ten chod tady těch dějin je. Ta možnost tu je a chybí jenom vůle těch lidí. Takže my tam pojedeme, ty Luboši nevíte. Můžu se zase já zeptat tebe, prosím tě, jestli jste byli jako krajská referenda jakoby oficiálně přizváni a budeš mít možnost ta krajská referenda představit i z pódia? Já o tom nic nevím. Nevím, jestli jiní členové třeba krajských výborů, jo, protože každý kraj si jede po svém jakoby tady v tom, protože
To je na tomto krásné, že my si mezi sebou nehádáme a každý kraj si to dělá po svém. Jo? Ale spolupracují navzájem ty kraje všechny. Ale já osobně jsem nebyl pozván na pódium, takže já o ničem nevím. Jo, že bych tam měl být. Možná, že ta pozvánka už Já to přijde. mám, já to řeknu, já podporu té akce mám tak nastavenou opět, že my o tom informujeme, my vysíláme, odkud jezdí autobusy, prostě, nebo vysíláme, zveřejňujeme, odkud jezdí autobusy, zveřejňujeme každou informaci. Nicméně já osobně to stavím tak, že pokud nebudu pozván, tak to znamená, že jsem nezván. Jo? Nemyslím to v tom smyslu, že bych se považoval za někoho extra nebo významného, beru to zase v tom smyslu, že jsem Lubomír Volný, mám nějakou svou mediální pověst a tak dále. A pokud nejsem na tu akci pozván, to znamená, že jsem nezván. Jo? Že jak kdybych tam přišel a začal na té akci, já nevím, natáčet video nebo říkat, že jsem tam byl, tak by to bylo použito, takže já se zviditelňuji pomocí nějaké akce, na kterou mě nikdo nezval. Jo? Já tam prostě nemůžu jet v případě, že ta akce nemá být o spolupráci, protože v tom případě já jsem nezvaný. Jo? Zřejmě to bude vyhodnoceno tak, že Lubomír Volný by tomu projektu mohl ublížit, protože není zvaný, nebylo s ním komunikováno a tak dále, a tak dále. A tím pádem já tomu projektu prostě ubližovat nebudu. Takže my ho reklamujeme, my uděláme reklamu, my to zveřejňujeme, někteří naši členové se tam chystají. Já osobně prostě pokud nejsem pozván, tak to Je beru to tak, že otázka, jsem nezván. Luboši, tak možná bys mohl odpovědět, jestli to budeš vědět. Už se ví, kdo byl z vlastenců ten fízl, zajímá to hodně lidí, děkuji. Tak Já si myslím, já že to jsem je bývalý poměrně, já si policista, myslím, jo? že to je, no, hele, já si myslím, že je to jednoduché. Je to jednoduché. Podívejte se, co je plody, podle ovoce suďte, podle plodu jejich práce, podívejte se, co za kým je, podívejte se, kdo inkasoval, já nevím, skoro 1 milion korun za rok a nebyl schopný si pořídit ani OBS studio, ani počítač. Podívejte se, kdo kam přišel, tam to rozbil, rozhádal, rozštěkal, kam strčil prst, kam strčil malíček nebo nechtiček, nebo kam se vůbec podíval, tak se to rozpadlo, rozštěkalo, rozhádalo, dopadlo to špatně. Takže tenhle člověk je buď to egocentrický retardovaný Manipulátor? maniak, nebo je to Manipulátor. manipulátor jenom protože ho to baví, nebo je to prostě policista. No. A to ve své podstatě je úplně jedno, jestli to ten člověk dělá, protože to je, jestli nemůžu vzpomenout, deprivant, a nebo protože je ve služebním nebo v jiném poměru. Je velice jednoduché, jenomže zase opět lidé mají svoje idoly, kterým věří, protože prakticky každý na té národovecké scéně jednou, dvakrát, třikrát za rok se v něčem trefí, má v něčem pravdu. Takže ti lidi pak řeknou, ale on to udělal dobře a tohle dobře řekl a tak dále. A tak komu máme věřit? A lidi jsou, je mi to líto, ale je to tak, lidi jsou líní a neochotní podívat se 5 posledními roky činnosti dotyčného člověka a říct si, co je za ním za výsledek. Už to A když vidím, tam vidí tak. jenom zmar, chaos, rozbité strany, hádky, nevidí tam žádné jednání transparentní na veřejnosti vedoucí směrem k usmíření, k národnímu usmíření, tak je to prostě člověk, který je buď to nemocný, nebo je fízl. Tady Za mě to píše je jednoduché. Erika. Když si s váma někdo v přímém přenosu podá ruku a potom vám vrazí kudlu do zad, tak je to buď to deprivant, anebo je to agent. Tady je, že takže důkaz není žádný, jako no, důkaz. Kdybych já měl všechno Tak jako, ukázat, já nevím, co chce dotyčný jako důkaz, takže jestli jo, chce dotyčný jako důkaz smlouvu. podepsanou smlouvu o spolupráci nebo něco takového, tak takový důkaz nikdy mít na nikoho nebudete. Když chcete zjistit, kdo to s váma myslí politicky a aktivisticky dobře, tak se musíte podívat na to, co za těch 5 let udělal a nesmíte být líní a zbabělí si zjistit, že člověk, kterého jste 5 let nebo 10 let podporovali, kterého jste všude bojovali, tak kam přišel, tak tam to zničil. No, Já to řeknu to je jinak, poměrně jednoduché. asi to je i mířené na mě, jestli ten fízel jsem já.
Ty jsi to, Luboši, řekl správně. Podívejte se na tu práci, co ten člověk vykonal za tu dobu, co ho třeba jde vidět a jak to těma lidma myslí. Pokud se každý podívá na tu práci, co jsem i na KTV provedl a co jsem vždycky dělal, i teď, co dělám, i ty referenda, tak je to předání moci těm lidem. Já tu moc necentralizuji k sobě, ale od sebe těm lidem. Učím ty lidi a dávám tu možnost, že oni se mají to plné právo rozhodnout pro to, kterou cestu si zvolí. Já je do toho nenutím, je to jejich svobodná vůle. A neinkasuju za to nic. Jo, Tady když to řeknu tě takhle. můžu jenom z Jo. osobní zkušenosti, promiň, že, tady tě můžu jenom z osobní zkušenosti utvrdit v tom, že ve finále budeš ty ten špatný, na kterého budou Ano. ukazovat ti neschopní a líní. To jsme si zažili s Marianem v Jednotných, zažili jsme si to ve Volném bloku, kde my jsme taky tu moc decentralizovali, chtěli jsme, aby lidé byli sami proaktivní, aby prostě sami se spolupodíleli na tom, kam to bude směřovat. A když ti lidé se rozhodli, kam oni chtějí, aby to směřovalo, a měla proběhnout nějaká vnitrostranická diskuze, a my jsme třeba s tím celkovým směřováním nesouhlasili, a na té vnitrostranické diskuzi jsme přesvědčili většinu, že to směřování, kam chcou třeba někteří lidé to směřovat, není podle nás správné, a ta většina nás Já tě hned podpořila, počkej, zastavím tě, protože tak to je to. krásný komentář. Pane Volný, jediný cíl je zbavit se vlády. Prosím, neničte tuto akci. Ale tu ani pan Volný, ani já Já ji tu akci neničím, já ji neničíme. neničím, já ji podporuji. Já To je přesně spíše. ono. To je přesně ono. Já jsem jenom řekl nějaký svůj názor, nevím, kdo to napsal, takže nevím, jestli to je Nějaká dáma Martina nebo muž. Chmelařová. Já jsem Martina řekl nějaký svůj Chmelařová. názor. Prosím, Martina paní Martina? Chmelařová. Takže paní Martino, já tu akci podporuji, já ji dělám reklamu, já všude, najdete ji na našich webových stránkách, najdete ji na našem Facebooku, já ji podporuji. Já tam akorát, když jsem nezvaný, tak já ji tam nepůjdu poškodit, jo, tu akci. Protože to by to mohlo dopadnout jako s panem Vrábelem, kde jsem se zachoval naprosto standardně, zachoval jsem se tak jako všichni vystupující přede mnou a všichni vystupující po mně. Nedodržel jsem 3 minutový limit, tak jako ho nedodržel nikdo přede mnou a nedodržel nikdo po mně, a byl mi vypnut mikrofon v okamžiku, kdy jsem lidem říkal podle mě tu nejdůležitější myšlenku, že jsou to oni, kdo nás musí přinutit, aby jsme se my spojili. Byl mi vypnut mikrofon a dopadlo to velkým rozštěpem na té národovecké scéně, protože přece jenom jsou tady, mělo by tady být 70 tisíc voličů Volného bloku, kterým se nelíbilo to, že mi tehdy pan Vrábel prostě vypnul mikrofon. A jsou tady lidé, kterým se nelíbilo, že jsem na ty další akce třeba nebyl pozván. Já jsem je vždycky podporoval, vždycky jsem jim dělal reklamu, budu to dělat, jenomže některé věci já nebudu dělat za zavřenými dveřmi. Já se nebudu scházet s lidmi za zavřenými dveřmi, dávat dohromady nějaké koalice, rozdělovat poslanecké kandidátky, rozdělovat ministerské posty a vylučovat z toho jednání prakticky kohokoliv. Já se klidně rád třeba příště na stránce krajský referent nebo na stránce Petra Bílého pobavím i s lidmi, o kterých si myslím, že poškodili brutálně národoveckou scénu. Vysvětlím i jak. Řeknu klidně Jirkovi Černohorskému, že ho považuji za jednoho z největších problémů národovecké scény, který brutálně poškozuje svým chováním a svými akcemi. Řeknu Pavlovi Zítkovi, že ho považuji za člověka, který brutálně poškodil národovecké hnutí tím, že podle mě lhal o tom, že má ty podpisy, které nemá šanci dokázat, že měl, a podle mě je neměl. Ale udělám to v takovém stylu, aby z toho vzniklo něco konstruktivního. Já je nebudu urážet, já jenom požádám, aby mi vysvětlili, proč udělali to, proč udělali to, proč udělali to. A vaše podpora bude potom u toho člověka, o kterého se vy svobodně a demokraticky rozhodnete, že není ten, který to národovecké hnutí poškozuje systematicky několik let, protože kamkoliv strčil prsty, tak tam to rozdrbal, rozhádal a rozšmelcoval. A co se týká paní Martiny, Martina to byla, myslím? Martina, no. Paní Martino, paní Martino, nebojte se, já to nerozbijím, já tomu nechci ublížit. Já tomu nechci ublížit, a pokud si organizátoři té akce myslí, že přítomnost pana Flakance by mohla jejich stranu poškodit, protože oni míří na inteligentního středového voliče, který
pohrdá fyzickým násilím ve sněmovně, a než by tam měl poslance, který se porve za ty lidi, tak tam bude mít radši poslance, který nebude jenom souhlasit a bude jenom hlasovat proti, tak to bude na panu Rajchlovi a na vás opět jako na voličích, kteří v budoucnu rozhodnete. No, já jsem svobodomyslný demokrat, máte to ve svým. Já tady odpovím jenom Luboši, mojí sousedce z mého města. Jo, a tady to je zvedeno spíše na tebe, ale já na to odpovím mé věci. Víte, pane Volný, to jsou jen zavadějící omačky. Když někoho obvinujete, tak proč máte strach říci jeho jméno? Divné, že takhle to vypadá, že někoho úmyslně špiníte. Paní Holínková Veronika, osobně ji znám. Jo? Veroniko, jestli ti můžu teda tykat, řeknu to na rovinu. Pokud se vám něco nezdá, že špiníme někoho a obvinujeme nějaké jméno nebo něco, je úplně nejjednodušší věc, co i vy sama osobně můžete udělat, je jít na tu policii a podat to trestní oznámení na mě za pomluvu. Že jsem pomluvil to třeba tu osobu, kterou zbožňujete a pevně jí skalověrně věříte, jo, tak to podejte i sama za sebe. Já jsem svědomí mám úplně čisté, já mám všechno podložené do všech detailů, třeba co se týče mé osoby, a já ty jména nepotřebuji říkat, jmenovat, protože já nechci rozeštvovat ty lidi mezi sebou. Ale jde o to, aby, tu nejde o rozbíjení. Vy lidé, vy všichni ti komentující, vy se máte mezi sebou domluvit. Podporovatele Černohorského, Zítka, mě, Luboše, vy sami, vy to máte chtít mezi sebou, že spolu budete komunikovat. Nechtějte to po nás, začněte u sebe. Začněte se spolu. A začněte u sebe pozitivně. Začněte u sebe pozitivně, jo? Já si říkám, jak se slečna jmenuje, nebo paní? Veronika Holinková. Takže já paní Veronice vzkážu tohle. Já nemám v ruce žádný důkaz o tom, kdo je policista, protože to je tajný policista. Když to je policista, tajný policista, tak já nemůžu mít žádný důkaz o tom, že to je tajný policista, pokud mi někdo nevynese jeho služební složku po 30 letech, jako vynesená soudruha rezidenta. Já ale mám plné právo a vy taky hodnotit činnost a výsledky toho člověka za poslední období, neposlouchat Volného, jak tady vykřikuje, mává rukama, neposlouchat někoho jiného, jak vykřikuje, řve, mává rukama, ukazuje prstičky a tak dále, ale podívat se, kdy ten člověk někomu dal své slovo, jestli ho dodržel, nedodržel, a podívat se, co za tím člověkem je za výsledek práce. A podívat se, jestli ta činnost toho člověka směřuje k nějakému sjednocování nebo směřuje k tomu, aby jsme se nenáviděli a hádali mezi sebou. Já za sebe můžu říct, že jsem udělal projekt virtuálních předvolebních studií, do které jsem pozval všechny lidi, o kterých se tady vede řeč. V přímém přenosu jsme se na něčem dohodli, podali jsme si na to s některými ruku fyzicky, s některými ruku virtuálně a ti lidé nedodrželi svoje slovo. A jestli mi tady někdo bude vykládat, že to bylo proto nebo proto, to je úplně jedno, podali si ruku, nedodrželi slovo. Já se jich můžu zeptat v přímém přenosu, proč to udělali velice slušně na úrovni, oni mi vysvětlí, proč to neudělali. Vy se rozhodnete, jestli vy jim sama za sebe, paní Veroniko, uvěříte nebo ne. Kdo jsem já, abych vám říkal, že nemáte pravdu. Klidně si podporujte lidi, o kterých zjistíte, že za 5 let, kam strčili prst, tak to vždycky rozdrbali a zůstalo tam po nich jenom zloba, a nepodporujte klidně lidi, kteří jsou schopni v přímém přenosu v diskuzi transparentně dokázat, že celá jejich činnost politická byla o sjednocování, o nabízení spolupráce, o nabízení společné kandidátky, o řešení rozporu, prostě o pozitivních věcech. A pokud vás tohle nepřesvědčí a prostě budete si dál trvat na svém, tak v pořádku. V pořádku. Já jenom ale tady, vidím je, tady, je, budeme ochotní. Je to pozitivní, ale zase to bude negativní. A víš proč? Protože tady píšou, že Petr má dneska svátek. Ano, je 22. února. Ano, je Petra, ale já to slavím černu. Jo, a ne dneska. Jo, to je Petr, Pavel a tak dále. No. Vy to tak máte. Tak, jo? Takže... Dobře, já, jestli tam není nějaký... Ne, ne, už není, já bych to taky končil. Tak taky blahopřeju ke svátku, který nemáš. Počkej, jo, už jsi nic, jo, dobře, děkuji ti. Já děkuji divákům, že jste sledovali, samozřejmě
Bude by fajn, zkusím se zeptat paní Koch, jestli by šla do společné diskuze. Jo, s tebou. Zkusím se zeptat, uvidíme. Na obdobné otázky, že bych připravil. A že by se vedla nějaké diskuze, zkusíme. Bude to, já jenom překopu tady to virtuální studio. To mi sice zabere další 2 dny práce, ale jde to udělat. Jo, a aby jsme tu udělali prostě rozhovor Ale mezi. to musíš jako vlastenec zadarmo, na úkor rodiny, na úkor svých dětí, prostě tohle musíš dělat a ještě dostaneš vynadáno, že máš špatný zvuk nebo že kamera není dostatečně ostrá. Jako. Bohužel to tak jako mezi náma je. No tak jasné. Dobře, tak já ti, Luboši, A já děkuji, že doufám, jsi že přijel. většina diváků, co se dneska dívá, že ti poděkuje za tu práci, protože já ti za ní děkuji. Taky ti děkuji ještě jednou veřejně, že jsme taky naučili s tím OBS studiem, protože jsme vytrhl jsme trn z paty v okamžiku, kdy opět člověk z nejbližšího okolí prostě si zprivatizoval naše sociální sítě a zlikvidoval nám možnost jakoby vysílání kvůli zřejmě úplně malichernému sporu, ale to jsme my vlastenci, prostě. To jsme bohužel my Já tu vlastenci a jenom nárůdci. odpovím za sebe, opravdu za sebe, protože tady, co tu pořád máte s paní Koch? Paní Koch má opoziční názory a má plné právo, a je mé plné právo jí dát ten prostor, aby vyjádřila svůj názor. A já neříkám, že se jejíma názorama budu řídit, ale to právo jí nechci upřít. A To, ale ještě jedna věc je, jestli pokud chceme, aby tady v této zemi nebyla občanská válka, tak je na čase začít komunikovat. Ale komunikovat se všemi a slušně. a ještě No? tady je důležitý moment je ten, že my jako vlastenci a národovci, kteří ten názor už nějaký máme, ať to napsal dokoliv, tak říká, my to nevytrhneme. My potřebujeme na svoji stranu dostat toho takzvaného středového voliče, kterého v současné době má ANO a SPD, které nedělají nic. Budou hrát divadlo, o tom se můžeme pobavit někdy, nebudou hrát divadlo, ale neudělají nic, protože kdyby něco udělat chtěli, tak už mají v ulicích miliony lidí. Neudělají nic. Já tady Ale ještě odpovím. my potřebujeme oslovit tyhle lidi a tyhle, moment, já to jenom dokončím, a tyhle oslovíme jenom, když povedeme ten dialog i s těmi svými oponenty, a ten středový volič uvidí, že nejsme žádní proruští dezoláti, že nejsme nějací psychopatičtí antivaxeři a tak dále, že jsme úplně normální lidi, kteří mají svoje názory podepřené skutečnou vědou, skutečně reálně ověřitelnými informacemi a tak dále. A já Já jsem poslední. odvoláván právě teďka. Jo. Takže to ukončíme, já jenom dopovím poslední větu. Renato Bernardík, paní Koch nemá právo, tito lidé jsou zločinci. Není odsouzena, ctím presumpci neviny, dokud není pravomocně odsouzena, že prostě je zločinec, má právo vystoupit tady na kanále. Má. Takže Tady já loučím můžu se. říct jednu jedinou věc, ještě jestli to v krátkosti řeknu. Pokud se to tomu dotyčnému nebo té dotyčné nelíbí, že vysíláš paní Koch, tak má krásné, svobodné právo neposlat ti ani korunu a zablokovat si tě. Takže jestli se to paní nelíbí, tak ať se chová jako svobodomyslná, sebevědomá demokratka a ať už nechodí na vysílání, které nechce vidět. Já se taky nedívám na ČT. Já se nedívám na ČT, nedívám se na Novo, nedívám se na Primu, ale s paní Koch si tady s radostí podám, protože je mi naprosto jasné, že ona nemůže vyargumentovat to, o čem se společně budeme bavit, protože ona je, podle toho, co jsem slyšel, člověk, který nebude bojovat za mé právo obhajovat veřejně své názory, tudíž to bude fašistka na Kdo konci toho ví, vysílání. kdo ví, třeba se pleteš, Luboši, bazar na to. Třeba se Ne. pletu a pokud bude ochotná obhajovat nebo bojovat za mé právo obhajovat veřejně své názory, tak budeme mít respekt. Takže tak, loučíme se, přejeme dobrou noc, mějte se. Ahoj všem, děkuji a